Modrý spray, veď, ty vole. Jalinko, natoč tam ty motky. No, to je od Lipyho 4 deci, ale. Tady to Ty matíky natočí tamhle na to kousma. Tady to nedrhlo, ne? Kladivama. Dobrý, to je jak no. Ale chceš to tam jako přidrávat nebo utrhne nějak? Počkej, vole, Pavle. Co? Musíš tam dát takovou, aby se do toho natočila ta tyčka. Jo, já dám ze spoda ještě. Jo, tady máš 8 a tam to je 10.